Hola, hola, Matias volá, dámy a pánové, já vás vítám u našeho dalšího dílu z naší série Bije pro za útočníka. Zdravím vás, jak sami můžete vidět, máme tady zápas proti Chicago Blackhawks, kdy s Buffalem Sabres momentálně zaujímáme 11. příčku. Sami můžete vidět, že Matias má ty body opravdu neskutečně, jak připomínám, hrajeme pořád na obtížnost Superstar, takže... Jo, je to neskutečně mazec a jak můžete i vidět, je to úplně poslední duel, playoff nemáme jisté, měli jsme jako teda od trenéra úkol, že musíme porazit v předchozím zápase Boston, aby jsme měli playoff jisté, my jsme bohužel v prodloužení prohráli a bylo to v době, kdy já jsem byl zrovna na střídačce a inkasovali jsme, takže to byla dost velká škoda, ale myslím, že teďka když vyhrajeme nebo taktéž dáme alespoň prodloužení, tak už to možná máme, možná, že nám opravdu stačilo jenom dosáhnout toho prodloužení a máme to jisté, ale nechci nic riskovat, protože přeci jenom alespoň s Matiasem bych se do toho playoff rád dostal. Samozřejmě Tomas se do něj dostal také, ale bohužel jakožto dvojka, takže jsme si neodchytali jediný zápas playoff, což je neskutečná škoda, ale hold se s tím nedá vůbec nic dělat. Každopádně, jak teďka budete moct sami vidět, dokonce už ani samotný Andrej Vasilevský nedokáže vzdorovat tomu neskutečnému talentu a dovednostem, jakými Matias oplývá. Yeah, no love from me. Yeah, I can't show nobody fake love, cause I've been in my bag lately, getting cash, baby. So don't you act like you been here from day one. Graduated from a sim, turned into a big ball. Now she see me getting rich, cause I'm about to take off. Yeah, my life is like a movie, this is only take one. Yeah, and I ain't got no time for no one with fake love. Where love go? I don't know, but I need something that's for real. She just want designer red bottoms in the hills, California. She just want the limelight, gold digger. She gon' see me when the time's right. Heard that little boy was trying to play me. Heard he talking crazy, now he coming to congratulate the kid. I think it's funny how they try to hide the hate and be the first to smile up in your face and show you all this fake love. I can't stand the fake love. Where the love go? Where they go? Where the love go? I can't stand the fake love. Where the love go? Where they go? I can't show no love, can't show no love. No love, no love from me. Yeah, I can't show nobody fake love. Cause I've been in my bag lately, getting cash, baby. So don't you act like you been here from day one. Graduated from a sim, turned into a big ball. Now she see me getting rich, cause I'm about to take off. Yeah, my life is like a movie, this is only take one. Yeah, and I ain't got no time for no one with fake love. Where the love go? Tell me where the love went. She don't care unless it benefits. To byla jen taková malá ukázečka toho, co bylo mimo záznam. Já jsem samozřejmě zase hodně zápasů odsimuloval, protože jsem to chtěl mít za sebou, moc jsem to teďka úplně nehrál off screen. Já jsem měl nějakou chvíli pauzu, natáčím už dneska druhý video. První byl komentovaný zápas České republiky proti Německu, který jste už i pravděpodobně viděli, ale jo. Pořád se mi ještě trošičku motá hlava, takže se omlouvám za to, jak to možná bude vypadat. Necítím se úplně v nejlepší kůži, necítím se úplně při síle, ale nechci vás zase držet dlouho bez videí, takže doufám, že mě alespoň tady počestujete nějakými pěknými lajky, pěknými zhlédnutími, případně i nějakým tím pěkným komentářem. Každopádně já to nebudu zdržovat a jdeme se na to hodně rychle vrhnout, protože sám jsem na playoff zvědavý. A jakmile playoff dosáhneme, tak se můžete těšit na to, že co díl, to dva zápasy. Playoff. No jo, proti nám chytá Filip Grubauer. Tak to je trošičku novinka, samozřejmě za nás chytá Darcy Kemper. Absolutní legenda, chlapec, který ho absolutně zbožňuju. Hej, to byla jedna z nejlepších možností, co jsme mohli získat, protože Darcy je opravdu neskutečná podpora v brankovišti. Tohle byla velká škoda. My už zase hrajeme levý křídlo. Já nevím, proč to ten trenér udělal. My celou dobu máme dobrý výsledky na pravém, pak nás šupne na levý křídlo a my od té doby začneme prohrávat. Why would you do that? A zkusil jsem to rychle na forehand, ještě trošičku pošoupnout k tyčce, ale nebylo to úplně dobře trefený, no, nebylo. Výborně Darcy.
Pěkný blok. Taky jsme zblokovali. Ale pěkně se tam natáh. Jej, ty má další výborný zákrok. Ty krásou, Grubauer jako dneska ví, jak chytat. Zrovna jako brankář, který ho zrovna úplně nemusím a je za mě až moc přeceňovaný. Tak tady teďka momentálně dělá, o! Já bych to nahrál zpátky, ale Phil Kessel, ten co tam zandal, výborná práce. Tak tady si myslím, že Grubauer taky počítal s přihrávkou, já osobně bych s ní počítal, ale ten to vyřešil naprosto fenomenálně. Trošičku selfish, ale vyšlo to, takže se vůbec nezlobím a výborně, výborně, File, dobrá práce. To je přesně to, co potřebujeme. Skvěle, skvěle. Nope. Kurňa, já jsem nemohl zakončit. Jo, pojďme, ale jako schválně, pojďme se na to podívat, jo, tady prostě výborná střela Montura. Krásně zblokováno, tady se to ještě odrazilo od tý hole. Ty kráso, to, co tohle to bylo? Co to bylo? Já jsem dával ke střele. A úplně divně ten kotov už vylítl z tý hole. Každopádně hodně zajímavá animace, kterou udělal Grubauer. Ty kráso, tohle byla golovka. To bych byl i radši asi, kdyby mi to chytil, než když mi to takhle prostě blbě odzbrojí. Byla hrozná škoda a jsme měli zase výborný postavení na dorážku, na tohle to máme docela cit. Ty kráso, Chicago dokázalo vyrovnat. Patrick Kane, no, zrovna hráč, který by nesměl dostávat tolik prostoru. No to taky jako Bůh ví, co se stalo, jo, ale je to škoda. To škoda, abych Darcy mu rád to čistý konto někdy dopřál. Myslím, že on by se to zrovna zasloužil. File, nebuď takovej solista, to je hrozný. Hezky Darcy, ty kráso, Darcy drží krásně. Ty kráso, takhle to bylo hezký. No já jsem si myslel, že už to není gól a pak najednou vidím, že se hra pozastavila a nakonec byl. No dokázali nás teďka krásně rozebrat. Výborně jim to tam padlo, vidět to znova nepotřebuju, takže bych byl rád, kdybyste to už konečně zakliklo, děkuju pěkně. A my musíme dotahovat, no to se mi nelíbí vůbec, to se mi vůbec nelíbí. Já se chci dostat do toho playoff. Kámo, ten Grubauer! Yes, výborně, výborně, jsme zpátky 2-2, výborná práce, pánové, to je ono. Chlapci, ta obrana nám zase začíná jako trošičku kulhat. Jako vy jim ten kotou už hnedka předáte, to je špatně. Jako oni, my se nemůžeme dostat od nich. Ty kráso, tady nás rozjeli krásně. Jaj, chlapci, pojďme se probrat. Tady ta obrana, tyjo, konečně vybojujete kotouč a pak jim to zase hnedka předáte. Tohle to nesmí bejt. Tohle co nesmí být, my nemáme ještě playoff jistý, si myslím teda jako, ale jako tohle, jestli se dostaneme do playoff a tohle se bude dělat pravidelně, tak to rovnou jako můžeme hodit ručník do ringu. Jako Darcy chudák, jako tam neměl nic moc co dělat, tam to vykombinovali krásně, to bylo dva na nikoho a s tím jako nikdo nic moc neudělá. Tady jsem se neměl zastavovat a ještě bych to zachytil. Vidím jako, že ten zápas bude jaký tak trošičku na nás. Já když budu dělat takovýhle hrozný přihrávky, jak to nebude úplně vončo. Kamo, co děláš? Kam až to zavážíš? Hele, my ale hrajeme na druhou stranu. A co ty tam jako zkoušíš? Jako to radši nahraj dozadu. Tak to zase zatáhni za čáru, předej jim kotouč, výborně. Ty jo, výborně, Darcy. Jako chlapi, my hrajeme na druhou stranu, jo, my nemáme jako útočit na Darcyho, my máme útočit na Grubauera, jako tady by to chtěla se trošičku se probrat, jo. Jako trošičku si to uvědomit, máme už za sebou pár zápasů, už by jako to bylo docela fajn jako znát. Jako a zase jsme jim to hnedka předali, výborně Darcy. Krásný vypíchnutí, to je třeba něco, co já neumím. No, Phil tady zkouší zajímavý stahovačky. No a tohle bylo hezký zase. Kámo, to zpracování, co to bylo? No, Phil zrovna jako takový hodně...
To on hraje Phil fakt hrozně sám na sebe, tenhle ten duel, to je strašný. Výborně, krásně to prošlo. A zase na Phila, tyjo. Na Philovi přihrávat nechci, protože to dopadá pak vždycky takhle. Tady pak žehlím a já jsem za odsasa, protože přicházím o kotouč. Výborně, zblokováno, hezky vhozeno do útoční třetiny, ještě jsme tady toho zlikvidovali. Zkus to. A škoda, že to šlo vzduchem, proč to nedal po zemi, bych to třeba ještě odrazil, tak? Vypíchnul jsem, sebral, a pak jsem špatně přihrál, já musím vystřídat, já musím fakt hrozně vystřídat. Já to nebudu riskovat, já rozsaduji ten tvrdý hit a ještě mě zraněj. Se nedostáváme vůbec k šancím, jako tohle to nevypadá jako Chicago současnosti, mají mnohem, tyhle ty mají mnohem, mnohem lepší obranu. A tohoto jsou zrovna ty situace, kde mě neskutečně štve, že mám levý křídlo a ne pravý, abych tam ten one timer strašně rád poslal. My jsme si ani dlouho nevystřelili. A oni jsou všude, jako Chicago je zase plnej led. Hezky zblokovaný Jacku, ale ještě, vybojuj to, vybojuj to. Ne, že mu to necháš. Se nestává tak často, aby jsme byli bezbodoví, jako do třetí třetiny. Hele, Phil prostě nepřihrává, Phil jde prostě svoje. Phil jde prostě permanentně svoje. Kámo, co to bylo zase za to zpracování? To není možný. Prostě zase velkolepá šance přímo na čepel. Já jsem mu tady dělal, ať vystřelí z první. A ono nic, on kdyby z tý první vystřelil. A přesně tam mám za to, že jsem i mířil do toho spotku. Tak jsme to měli. Tyto Matiasovo zpracování, tenhle ten zápas je fakt jako hnus. To bylo takový trochu štěstí. Kámo, může někdo aspoň bránit, nebo já tam musím jako zase čtyři hráče hlídat sám. To není možný, doprčit, Buffalo, prober se. Já ten tým fakt začínám zase nenávidět. No jasně, už to zase začíná. Jako trenére já se pokusím dát gól, ale jako sundej Kessla z ledu. Fakt sundej Kessla z ledu, to nejde, on ukončí doslova každou možnou šanci. On prostě nic nevyzkouší, on jediný co tak vystřelí sám na sebe. Já jsem začal víc přihrávat než normálně, což je možná taky na škodu, ale... Výborně zachyceno, ale jako mám i docela slušnou obranou hru, ale tyhle ty přihrávky. A já jsem měl jako zrovna Kessla rád, protože získal Pittsburghu dva Stanley Cupy. Kámo, tyhle to zpracování, který má Matias, co to je jako? Zase Phil, zase Kessel, já prostě před bránu a on nic, on se radši nechá přikrýt na mantinel. Kámo, to je odpad normálně to, jak on hraje. To je týmová hra, ne solo. Výborně Darcy, nádherný přesun, ale tohle je hrozný, já to jednomu vypíchnu, on to dostane druhý, tam fenomenální přihrávka, skvělá střela. Tady se Darcy skvěle přesunul, jako Darcy nás fakt neskutečně drží. A nám dochází čas a potřebujeme prostě dát nějaký ten bodík. Kámo, výborně Darcy. Já jsem netrefil vypíchnutí, takže jako to mohlo být hodně, hodně fatální. Jako jakmile už bychom museli dotahovat tři góly, jak jsme v pytli. Zkus, File! No dobrý, jako to byla pěkná střela. Tak jako rozehraješ to sám, nebo... No to nemyslíš vážně. O můj bože, já to Buffalo nenávidím, to je fakt sebranka sedláků, to je strašný. Můžeš mi vysvětlit, co se tam dělo, já se tam prostě 10krát klepnu, ať to nahraje, protože on sám od sebe nepřihraje. Nelepený jsou tam všichni z Buffalo, on to stejně nerozehraje, nikdo ten kotouč nedokáže získat, on to nahraje chirurgicky přesně před bránu a samozřejmě z toho one timer, který skončí v bráně. Jo, on ho odkryl, tak koukej no. Můžete mi říct, co se tam dělali. To jako tohle je zlej sen, my jsme prohráli. Jako tři góly už nedotáhnem. Tři góly s tím, jakým stylem hrajem, kolik prostě Phil spálil šancí, protože si řekl, ne, já to zvládnu sám, a tyhle neudělal ani dva kroky sám. Já jsem to chtěl...
Dobře, máme gol, to si beru. Tak tohle beru, jako od co se to ta... Dobře, beru, ten gol beru. Ten gol berem, okej, budíš, hele, jo, splnili jsme výzvu od trenéra, hele, já jsem to chtěl střelit mezi betony, ale jo, tohle je dobrý, beru, jsem spokojenej, dobrý, máme ten náš bod, co jsme chtěli, máme tam gólík, ale musíme dotahovat dva, jako, máme 13 minut a to dotáhnout dva góly a sami nesmíme inkasovat, takže, tohle bude těžký, já doufám, jako, že v simulaci třeba hoši něco zvládnou, ale, výborně, jako Darcy nás drží fakt suprově, ty góly, co dostává, nejsou jeho, no. Už tam zpátky. Zkus. Ty krásu, výborně, tyhle to byl zrovna fail, jo, já jsem si tam najel, jakože hej, třeba půjde ten odráz, jo, tak to jenom doklepnu do prázdný na jistotu a Grubauerovi už propadl druhej kotouč. A jo, já jsem se tam jakože natahoval na nějaký to klepnutí, to chci vidět přímo prostor z toho, ale hej, to co se tady děje, já nevím, jestli jsem tam dopomohl nějakým způsobem. A je, no tak hele, zkusím dát góla, že jo, přece jenom jsem střelec, tak... Ale jeden gól, dámy a pánové, věříte v zázraky, protože hej, já... Jestli tohle to ještě zvládneme otočit a vyhrát, tak já v ně snad začnu věřit. Zvládl dobře, ale máme i asistenci dokonce. Máme 1+1. Ty kráso, no tak tam Kubalík jako málem dal góla. Tyhle, dvě vypíchnutí a stejně mají kotouč voní, no to není možný. Oh, hezky Darcy. Nádhera. Jedem. Hezky Jacku, hezky jsi to vyřešil. Tak čekal jsem moc dlouho, no, já jsem si říkal, hodíme one-timera. Vypíchnul jsem nějakým způsobem a okej. Okay. Ne, to nemyslíš vážně, ta hra už zase funguje proti mně, do prčic. Já jsem viděl, jak to trvalo, že tam je gol, ale fakt jsem se modlil, aby jsme ho dali my. Ty kráso, co to jsme tam hodili za save? Ty kráso, tak tady jsme to zachránili teďka, ale jako skvěle, to byl výborný reflex. Matyasi, nádherný reflex, ne, já jsem nechtěl jí střídat, dobrý. Come on. Chlapci jako pokazili se to zase, když jsem byl na střídačce a musíme zase dotahovat, to je strašný tohle. Kamo, to není možný. Není možný, že oni hnedka ten kotouč vždycky mají zpátky a ještě z toho další šance. Pojď. Oh, cože? What? Co to bylo? What? On to netrefil. On netrefil tu bránu. Phil. Ale jako teda, i tak si myslím, že Grubauer by to chytil. Jako koukněte se, jak strašně rychlej byl ta rychlá reakce a to byl one timer, jako možná se mohl dát prudší. Ale ty kráso, to není možný, prostě tohle je. Chlapci, to není, no to si děláte srandu ze mě, ne? To si děláte srandu, že on vás ještě udělá. Ne, hezky Darcy, ty kráso, výborná práce, to je to, co potřebujeme. Prosím tě, vybojuj ten kotouč. Půjdeš na farmu. Půjdeš na farmu.
Ne, a jasně, že ještě vzadu. Já to hezky si vypíchnu do úniku. A on je tam samozřejmě ještě druhej. Pojď. Já nemám prostor. Yes! Hezky, výborná práce, Matiasi. Jo, tohle je to, co umíme. Naše přesnost střely je výborná. Už máme je docela tvrdý střely. To je ono. Dámy a pánové, musíme věřit v zázrak, protože jeden gol zase potřebujeme. Potřebujeme jeden gol na to, aby jsme to dotáhli. Ty krásu, tohle to byla fenomenální střela. Jo, kdyby to Phil proměnil, tak teďka už jsme měli vyrovnáno. O můj bože, tohle bylo krásný. To tady, tam jsme si krásně uchránili ten kotouč. Nebyl a tady ani nemůžeme říct, že to byl cheese, že jo, protože já jsem si v podstatě najížděl normálně, já jsem neudělal to obtočení kolem brány, který dělávám. A trenérovi děláme teda znova radost, ale sakra. Jako jestli je tady někdo rozdílový hráč, tak jsme to my, protože to nejde říct jinak. Jako pojďme, já nevím, kolik máme času ještě. No tam hlavně opatrně, tohle se mi nelíbí, že tam, no, že jsou takhle dva za bránou. Tak výborně, to bylo pěkné sebeobětování. Pojď, Jacku. Ale pěkný pokus. Pojď, vybojuj ten kotouč. Já jsem střelec a jako nemůžu se spát do obrany i do útoku takhle jako, že vám pomůžu vybojovat kotouč, ty vám mu to vypíknu, on to stejně získá, protože se mu to odrazí momentálně zpátky. Výborně, skvěle. Jaj, to je Phil, no. Phil, hele, zase jdeme solovat. No, aspoň to nahodil, když už nic. Ty, já se bojím, že podrazím. Kámo, máme 2,5 minuty. A náš útok je najednou zase úplně bez zuby a my zase jenom bráníme. Výborně! Hezky, ty kráso. Darcy nás drží neskutečně, já nemám komu nahrát. Dobrý, no, tak tam to aspoň nezískali oni. Oni strašně betonujou zase. Jsou zase úplně všichni narvaný před branou. Kámo, tam jsem nemířil, proč to vystřelil na střed? Ne, trenér nás posadil na lavičku, ne. Ne, pust mě do hry. Já nemám slov, my zase dostaneme prostě gól. Já už se ani nesnažím, prostě. To není možný, prostě. Já mám prostě na zádech 100-kilovej náklad, který musím tahat, prostě. To nejde prostě s tím týmem. Teď už jsem ani neudělal kličku, no. Jako teď už nemá nic cenu se snažit, prostě 3 góly, mít na to 10 vteřin, jako. Dostaneme zase během toho, co já jsem na lavičce. Jo, prostě protože, proč ne? A pak hnedka, co mě to pustí do hry, tak zase dostanu. Jako, tady nic neudělám, no. Tady jako jsem nemohl udělat víc. 2+1, prostě výborný zápas. Snažili jsme se bránit, jak to jenom šlo. Jo, snažili jsme se hrát týmově. Jo, hrali jsme to víc na spoluhráče, než sami na sebe. Jo, prostě Grubauer vytáhl pár fenomenálních zákroků. Darcy nás držel, jak jenom to šlo, ale... Jako viděli jste sami, že tohle to prostě nešlo, no, tyjo, Patrick Kane 2+4, jo, prostě... Ten zápas potahal na svých zádech neskutečně a... Já nevím, jestli máme to playoff nakonec, já si myslím, že ne a takhle prostě ke konci, to je hrozný, tady měli prostě chlapci tahat 110%, protože jako Chicago to playoff nemá určitě. A jako tohle to je neskutečná škoda, no. Jo, hele, jsme v playoff. Holy moly, jsme v playoff, oh, holy moly, ty krása, mě se tak neskutečně ulevilo, oh, bože. Matiasi, máš za sebou skvělý nováčkovský rok a čeká tě premiéra v playoff Stanley Cupu. Buď to týmová odpověď, díky, tohle je veliký zlom v mojí kariéře a jsem rád, že ho můžu sdílet se svým týmem. A nebo jo, všechny mé zápasy doteď byly vlastně jen trénink, ta skutečná sranda teprve přijde. Hele, hodíme oblibu spoluhráčů, protože značku máme na vysoký úrovni.
Jak přistoupíš ke svému prvnímu zápasu proti týmu Toronto? Jak znám svůj tým, nejspíš hned v úvodu zahájíme drtivým útokem a dáme tolik důležitý první gól. Zkusíme na to jít v prvním zápase zlehka, nebýt příliš kreativní a uvidíme, jak se to vyvrbí. Nebo myslím, že ať se dneska stane cokoliv, brankář nás vždycky podrží. Hele, to by musela fungovat ta obrana, ale... Hele, řekneme, jako takhle, tohle to zní, že házím na golmana, když to dopadne špatně, takže... A mně se tady jako, hele, zkusíme tohle, to se mi líbí asi úplně nejvíc. To zní jako skvělý plán, hodně stěstí playoff. Zatím čau. Jako ty kráso, hej, jsem rád, že jsme se do toho playoff dostali, jako to... To je jako fakt vítaná odměna, protože... Ty krása, nevěřil jsem, že to vyjde. Fakt jsem tomu nevěřil. Ty krása, mám hroznou radost, teďka nevím, kde se budeme, měli bychom dostávat plat. Ještě ten jeden bod dovednosti, zase boostneme zrychlení a budeme o něco větší bestie. Každopádně, dámy a pánové, tohle to bude konec dnešního dílu. Já doufám, že se vám líbil, v případě, že ano, nezapomeňte nechat like, po případě odběr. A jo, příští zápasy si užijeme hezky playoff, budeme dávat dva zápasy na díl, aby jsme to měli trošičku rychlejší. A uvidíme, jak se to vyvrbí, jestli nakonec dokážeme alespoň postoupit z prvního kola. Což jako mi vlastně i říká, že hrát proti Torontu v prvním kole je docela fajn, protože jako jestli někdo může vyřadit, tak jsme to zrovna my a protáhli bychom jejich šňůru, nebo spíše jejich smůlu, kdy se nemůžou dostat právě ze zmiňovaného prvního kola. Tak uvidíme, jak se nám to podaří a jo, jak říkám, doufám, že se vám video líbilo, případně, že ano, like, odběr, komentář pro algoritmus a tak dále, nějakou tu podporu mě, protože mě vaše komentáře dělají neskutečnou radost. A uvidíme se zase příště, tudíž zdarec!